Ještě teď občas v mnohých rezonují poslední roky, kdy se celý svět potýkal s epidemií koronaviru. V té době bylo potřeba mnoho dobrovolníků. Ruku k dílu přiložili také studentky Obchodní akademie Tomáše Bati a Vyšší odborné školy ekonomické Zlín, které pomáhaly v očkovacích centrech. Když probíhala online výuka, tak média hodně přetřásaly informace o tom, že není ani tak složité vlastně naočkovat veřejnost, ale udělat tu administrativu kolem toho. No a nás vlastně s kolegy napadlo, že vlastně na toto jsou šikovní naši studenti a že by to mohli vlastně dělat oni. Akorát bylo dost těžké je správně namotivovat, protože jsme se nevídali osobně, takže to probíhalo přes monitory. Nakonec se zapojilo téměř 20 studentů. 10 z nich dostalo pozvání do sídla kraje, aby se s nimi mohl hejtman Radim Holiš potkat osobně. Já jsem jim kdysi poděkoval a řekl jsem, až to všechno skončí, rád vás pozvu tady k nám na hejtmanství, aby jsem vám ještě jednou poděkoval. No a to se stalo. Holky nám hodně pomohly v rámci toho dobrovolnictví. Jsme tady dneska měli ty dámy, které pomohly po celou dobu, to znamená jeli od začátku až do toho konce, takže si zasloužili, aby se jim poděkoval ještě takhle zvlášť. Pozvání přijala také čerstvá maturantka Adéla Karlčáková. Ta je za příležitost, která se jí naskytla, ráda, protože si díky tomu rozšířila své znalosti a nabyla nové zkušenosti. Museli jsme se naučit v několika programech, což pro mě třeba nebylo vůbec náročné. Já jsem potom pokračovala i do dalšího centra, kde byly úplně jiné programy a bylo to takové, že jsme se i sami učili. Zvládali jsme nějaké krizové situace, kdy jsme třeba nevěděli, byl tam nějaký problém s tím přihlašováním, neseděli nám lidi, co byli objednaní, takže jsme si jako pomáhali navzájem. Během setkání se studentky podělily o své zážitky z očkovacích center a také se pochlubily, kam po maturitě míří jejich kroky. Na závěr si odnesli drobný dárek jako poděkování.